Ahoj, zdravím u novýho videa. Martin. Ahoj. Pavel a BMW F900 XR. Co to vlastně má být za segment? Já jsem v tom ztracený trošku. To já taky. Protože je to sportovně cestovní motorka. Neřekl si záměrně enduro nejspíš, protože to snad ani nemá být, nebo? No, jako ono se to i jako enduro i v té adventure kategorii objevuje, ale tak ač stojíme tady na polní cestě, tak ono to tak úplně do toho logicky, do toho terénu jako nemá co dělat. Tohle je vyloženě silniční motorka, je to na 17 kolech. A sem jsme vjeli jenom tak, aby to bylo zajímavý. Má to sice vyšší zdvihy, má to 170 mm předek zadek. Houpe se to zajímavě, ano. Přední vidlice není stavitelná. Zadní my tady máme, a úplně celá ta motorka je prošpikovaná příplatkovou výbavou, takže my tady máme ten ESA dynamický podvozek vzadu, takže si tady jenom na řídítkách namačkáš, jestli chceš tu jakoby volnější, ten volnější měkčí podvozek, anebo jestli chceš ten dynamik, aby to trošku přitvrdilo. Jinak, abych se vrátil ještě k té příplatkové výbavě. Co je tam navíc teda? Základ toho XR-ka je 290 tisíc, což je za 900 za bavoráka, jako z mýho pohledu absolutně super cena. A i s tím, že teda ten motor se vyrábí v Číně, ale to s tím nemá co dělat, protože my jsme ho měli, jak jsme natáčeli GSO 850, tak to je ten stejný motor, akorát má zvětšený vrtání a je z toho udělaná 900. Mimochodem, včera novinka, GSO 7PADE 8PADE končej a zvyšuje se z 7PADE 800. Nemusíme zatahovat slzy, vůbec to nevadí, oni nekončej. Z 850 je právě tahle ta 900. Oni dospívají. Dospívají. A logicky se nabízí, že když je 12PADE velký GSO, že to půjde na 13. Zpátky k té výbavě, to je celá A4, co tady je. Odrazí se to samozřejmě na ceně, základ 290, my s těma úplně všema doplňkama, který tady jsou. Co je nejvíc vidět, co tady, vejfů? Ten si myslím, že je standard, ale velký stojan, quick shifter, nějaký ty dynamic pro ty palivový mapy, to tam je. Tempomat, no to je softwarová věc, ale... No to je jedno, tempomat, stejně se to připlácí. Vyhřívaný hefty. Co tady máme dál? Samozřejmě ten adaptivní podvozek. Navigace, která teda? Příprava na navigaci samozřejmě, vepředu adaptivní světlomety. Za prvý je to v letkách, za druhý jsou ještě adaptivní. Já jsem teda nejel úplně v noci, ale jel jsem večer. A jak, jel jsem, bylo tak jako šero. Ale jako to, kdyby si postavil v noci na zadní, tak můžeš svítit tyho Indum na měsíci, jak tam mají to svoje vozítko. To shiny jako blázen. Takže věřím tomu, že ty světla jsou hodně, hodně dobrá věc. Pokud někdo plánuje nebo ví, že bude jezdit i hodně v noci, tak určitě za ten příplatek stojí. Veškerý ty příplatky, které tady jsou, nebo ta příplatková výbava, dělají nějakých 80 tisíc. To znamená, že jsme tam takhle, jak to tady vidíte, v té nádherné modré barvě, tak jsme tam za nějakých 371, 372 tisíc s 3letou zárukou. A co mě pobavilo, za 3900 korun si můžeš připlatit ještě další 2 roky, takže máš 5letou záruku za necelou 4. Byl bys hlupák, kdybych to neudělal. Věď. Proč já bych byl hlupák, kdyby ty jsi to neudělal? Bezklíčkový zapalování a dokonce i bezklíčkový otvírání nádrže. A když to člověk umí a je šikovnej, tak se to otevře. Mě překvapilo, když jsem se na ní sedl stupačky. Já jsem si myslel, že budu mít víc zalomený nohy, že budu sedět spíš jako do sportovna. Ani ne, jsou příjemný ty stupačky, že nemám zlomený kolena, takže se mi na tom sedělo moc dobře. Proli si na nádrži úplně přesně na kolena a já mám rád široký řídítka,
protože ty enduro motorky to mají, tohle to sice není enduro, ale široký řídka to má stejně. Takže pocit z té jízdy je skvělej. Nejdřív ten první den jsem měl natočit tu maximálku, zase na závěreční obrazovce, na to dám odkaz na to video. A to je hodně dálnice a to je na každý motorce nuda. Ale na té cestě zpátky, tam už jako jsem měl nějaký okresky. Dneska jsem měl něco v Jindřichově Hradci, takže jsem měl od nás, vzal jsem to přes Třeboň, vzal jsem to do toho Jindřichova Hradce, schválně jsem měl jako ne po dálnici, ale po těch největších dírách. A čím díl jsem na té motorce jezdil, tak tím víc se mi líbila. A kdybych měl říct jedno slovo, kterým bych to jako shrnul, tak bych řekl precizní. Je to německá motorka. Německá motorka, německy precizní, tam prostě na co šáhneš, všechno dělá to, co má a dělá to prostě naprosto jako přímočaře a tak jak to má být. Ale jedinou věc, kterou bych jí vytknul, a to si myslím, že máme stejný názor, je ten štítek. Já nevím, kdo to schválil, kdo na tuhle tu krásně rychlou spolehlivou motorku navrhl tohle. To na vás fičí, to já to musím doříct. Jdeme tu o 30 víc, než je povolená rychlost, to stačí. A už, v těch 130. No, to docela šlo. Já když jsem jel tam, tak to byl protivítr, to bylo úplně na houby, se byl zpátky, bylo to lepší. A když se jde 130, tak jo, tak to trošku mele, ale jakmile ještě přidáš, jakože ta motorka teplá, kolik si jde maximálku? Řekneš jim to teď hned? Přes 200. No, tak to prostě nejde s tím jet, to člověk musí zalehnout, vidí potom houby. Takže ten štítek beru jako velkou nevýhodu. Řeknu ti, že i když zalehneš, stejně ti, takhle, nefoukávám na tělo a že tě to nerve do zádu. To šlo na krk. Takže s mými 184 cm jsem si říkal, OK, tak jako fouká na mě. Tak já se trošku snížím, třeba to bude lepší. Nebylo to lepší. Dal jsem štítek dolů, foukalo ještě víc, dal jsem ho nahoru. Po těch 400 kilometrech, co jsem přijel domů, tak mi hůčilo v hlavě. Není problém, že by na tebe foukalo, na to kašlu, ale že strašně ten aerodynamický hluk jde do té helmy a opravdu je to na špunty do uší. Totiž na té motorce nejde zpomalu. To prostě nejde. Já tady jsem jezdil rovinky, zatáčky a to vás nenechá jít zpomalu. Když jede člověk pomalu, tak nefouká, jasně, ale to by to musela být jiná motorka. I ve 130 fouká. No to jo. Strašně. Ale tak jako já mám dojem, že i přímo Bavorák, že mají přímo jako vyšší štítek. Jezdil jsem dneska po hrozných cestách z těch jižních Čech a ono to prostě odtlumí a vyžehlí ti to ty díry. Přijížděl jsem koleje, říkal jsem si, to bude zase rambajs, ani nebudu stoupat, zkusím si to nic. Ten podvozek je příkladnej, ten motor, o tom... Mně se líbil už v té 850 v tom GSu. Mě nepřekvapil tehda nějak extra moc. A tady to má 105 koní. Tady mě to překvapilo. Nevím, jestli je v tom takový rozdíl, nebo si to nepamatuju. Ale tady, když jsem se dostal nad 6000 otáček, 7-8 i, tak to prostě to... Na 9 nám začíná červený pole. No, jo, furt se mi tam objevila nějaká kostička. Tak to prostě vezme úplně druhý dech a ta jede. Ona teda jede pěkně od spoda. Ty střední otáčky od těch 4, 5, 6 tisíc, ten střed je krásně, jako je tam je ta klidná, ale je tam ta síla. A ten vršek jako nezůstane, že by to nějak umíralo. Prostě to táhne nahoru, pak se ti tam rozbliká, že jsi debil a máš přeřadit, a tak to tam bez té spojky tím klíčitrem kopneš. To byla ta kostička. Jestli tam na tebe něco hodně blikalo. Debile, to byla, já byl furt debil. Tam budu se vypít. Potřeboval jsem tam ale vyzkoušet, tak to je, jak to jede. Motor skvělej, podvozek vynikající. Ten palubní systém, o display jsme se bavili, ten je prostě, řekl bych, nejlepší vůbec, jaký v těch motorkách se dělá. Ovládání zase tady tím prstencem, pár tadyhle jedno tlačítko, jednoduchý. A ty informace, které tam chceš mít, taky tam máš. Máš tam samozřejmě zase ještě v těch, jak jsou tam ty příplatky, jak tam máš kontrolu tlaku, pneumatik, který teda... To tam potom ukáž, mají tady nádherně vyřešený nafukování. Jako v loukoti mít ventilek, to jsem
já ještě neviděl. Ty jo? Je to šikovný, je to praktický, že dělají se ty zahnutý ventilky, ale tohle to je pecka. Dá se tady třeba štelovat sedlo nahoru dolů? To bavorák jako má zmáknutý hodně dobře. Základní výška je 825 mm. A to sedlo dá se i snížit podvozek, dá se dát vyšší sedlo, nižší sedlo. A rozsah je asi 9,5 cm. Že to jde od nějakých 775 do tuším 850 nebo 70. Takže taková rodinná motorka, že jo? Pro manželku, pro manžela. Tak je to devítistovka, jede to jak střelený, ale zároveň neskutečně ovladatelný. Váží to 219 kg. Ale i jenom při, pominu teďko, jak se to chová, když se rozjedeš, ale i při manipulaci na místě, to je tak lehoučký, to ti přijde jako, že to nemá ani 200 kg ta motorka. Objem nádrže je 15,5 litru. Spotřeba bude zase 0,0 nic. Psaná spotřeba je 4,2. A reálná? Reálná, já jsem jezdil nějakých 5,1, 5,2. Poslouchejte. Zase, jak jsem měl těch 400 km to Německo, tak to sedlo, ono teda zase vypadá, že je relativně tvrdý. Jo, sedí se na něm skvěle. Ale sedí se na něm skvěle, tadyhle ta opěrka je perfektní. Ta mě úplně překvapila, Mila, ono to takhle nevypadá, ale když to člověk takhle stáhne, tak to je fakt prostě plocha. A ale přitom, to do ledvin, přitom, přitom tady máš jako i prostor, jo? Protože si poposedneš dopředu, dozadu, a zase ti to pomůže, když jedeš nějakou delší cestu. Takže 400 km pohoda a nebo no, jak jsme si ty motorky střídali, jak jsem měl nejdřív na tomhle, pak na svým, pak na tomhle, tak jako tohle i do té zatáčky, fakt se člověk s tím přestane bát, jít rychlejší než obvykle. Zasedne do té sedačky, zaklekne tam těma kolenama do nádrže a fakt si to vede si tu motorku nádherně do těch zatáček. Je to Jedeman, já jsem z ní úplně unešený. To je prostě ta německá preciznost. Kombinace toho skvělého podvozku, motor proti tomu taky, jako pokud někomu nestačí 105 koní v devítistovce, tak halt jako si musí koupit něco silnějšího, co bude mít 150-200. Ale 13, no. Pro mě je ta motorka strašně sympatická tím, že je lehoučká, snadno ovladatelná. Mně se na tom líbí to sportovní svezení, takový to... Zároveň s ním přesně, jako můžeš s tím do města, můžeš s tím jezdit do práce. Nekucká, když jedeš pomalu. Zároveň není problém dojet si do Alp, protože na tom 4-5 hodin jako odjedeš a vůbec nevíš, že na tom sedíš. A v těch Alpách, jako když můžeš nějaký rychlejší úsek, tak se tam prostě můžeš v těch zatáčkách svést relativně sportovně a dynamicky. A to všechno prostě v absolutním bezpečí, protože ono ti to dá takovou jistotu, ta motorka. Ale stejně musí být člověk obezřetný. To byl náš subjektivní pohled na BMW F900XR. Mějte se moc hezky a ahoj u příštího videa. Čau.